Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Který měsíc nám zbývá? Myslíš, že ani červen není dost vhodný k tomu, abychom mohli pečovat o zdraví a tělesnou čistotu? Ach, je chladno. A plovárna i tato číška jsou prázdny. Ale já tě podnebí příznivé, čili nic, tyto věci nesnesou odkladu. Vesele, pane Abbe. Jen vesele. Nevyhrožujte. Nastavte svoje ucho s hrdinou odhodlaností. A pro Bůh neklejte, nebo se zmatu. Mistr očistil ránu. Protknu čtyřikrát hbitým máchnutím obarané okraje. Protáhnu nit a zauzlili. Poté přiložil obvazek z pěkného krajkového kapesníčku. Tak, pivo, víno, limo! Horké párky! Kde jsou utopenci? Utopenci do kabelky. Sestava mu dlouhá. Co ta poslední porce teda? Ukaž, jak se na ně třesou. Podívejte se, jak se na vás třesou. My jsme 14 pomocníků, dostaneme tě do nebe. Přivítáme, posadíme, dýcháme jen pro tebe. Nakrmíme, napojíme, splníme.
musíme